Začneme tím, co vůbec teď během těch následujících 15 minut probereme. Jak vidíte, podíváme se na společnost Qwix, podíváme se na současný stav, jak to všeobecně ve společnosti vypadá, podíváme se na to, jak by měly vypadat dál do budoucnosti dle nás prezentace a pak se budeme soustředit konkrétně tedy na indoorové a outdoorové eventy. Toto je možná takové naše motto, jak to my jako Qwix vidíme. Můžeme se posunout dál a říct si něco, pár slov o naší agentuře. My jsme společnost, která se soustředuje hlavně na aplikaci technologií do marketingu, do těch prezentací. Když byste přišli k nám do našeho sídla, tak zjistíte, že máme ve skladu spousty technologických hraček, které s oblibou právě pro prezentace používáme. Svými aktivitami nezasahujeme jenom čistě do eventů, ale snažíme se zasahovat kompletně do marketingu a prezentací. Takže je to tak, pokud byste nás chtěli vidět, jak se prezentujeme navenek do zahraničí, tak se můžete podívat na Hightech Event. Jsou tam zmíněny ještě dvě položky, Quixiano a Laserman. Ty můžete vidět v letošním roce v talentové soutěži Československo má talent a tímto bych vás tedy rád oficiálně požádal o to, abyste nám posílali v semifinále SMSky, kam už se obě tyto vystoupení dostaly. Tak, teď je třeba udělat krátký break na focení, takže já poprosím fotografii tady. Děkuji. A posuneme se dál k tomu, jak v podstatě dnes vypadá společnost, jak to s námi vypadá všeobecně. My za naši agenturu, a myslím si, že i vy s námi budete souhlasit, máme pocit, že jsou vyčerpaná ta velká témata, že nám trošku dělá problém obsah toho, co chceme sdělovat, a právě proto se uchylujeme k tomu, že dáváme důraz na efekt, na tu formu toho, jakým způsobem prezentujeme. To je taky důvod, proč vypadám tak, jak vypadám dneska. A bohužel nám to občas sklouzává, ta prázdnota, až do vulgarity, což úplně není optimální stav a tomu bychom se chtěli vyvarovat. Pokud se podíváme na to, jak to vypadá vlastně v té reálné situaci, tak jistě se mnou budete souhlasit, že v podstatě díky tomu, že nám chybí ten obsah a soustředíme se na tu formu, tak častokrát prostě je to všechno jenom o Photoshopu, o tom, že vyretušujeme ty běžné normální věci, které známe, a uděláme z nich krásný pozlátko a vychází nám z toho krásný lifestyleový časopis, který má sice formu, ale nenajdete v něm v podstatě žádný obsah. Když se podíváme dál, tak celá naše společnost se posouvá do toho, že opravdu nám tady jsme se posunuli někam jinam. Dobře, ještě teda se podívejme na to, že atmosféru nám v podstatě nahrazuje póza. Chtěli jsme tím říct, že dneska jdete na koncert a místo toho, abyste vytvořili nějaký společný prožitek, abyste si užili ten koncert, tak naopak každý vytáhne takovýhle zařízení, že jo, všichni to hned natočej, místo toho, abychom si to užívali s těma zapalovačema a mávali jsme, tak všichni vytáhnou ty mobily, udělají fotky, pošlou to do sociálních sítí a snaží se v tom okamžiku udělat v podstatě dojem na všechny ostatní a jsou v podstatě v té póze, kde opět nám chybí ten obsah toho prožitku, ale je to jenom ta forma té prezentace té konkrétní osoby. Tak teď se dostáváme k tomu,
tomu, co jsem chtěl říct předtím. To znamená, že v podstatě všichni se snažíme se dostat do jakési formy prezentace, kterou nám udává ta společnost. Všichni se snažíme dostat se k tomu, abychom vypadali nějakým způsobem a bohužel nás to opět odtahuje od toho obsahu a dostáváme se k té formě. No, ale abych teda nebyl jenom v té kritické části, tak se podívejme, jak to vidíme prezentace, eventové prezentace do budoucnosti. Vzhledem k tomu, co jsem říkal, jdeme do té formové části a ubírá se nám ten obsah, no a právě proto my volíme tu formu, která je zajímavá, která zaujme a snažíme se vám předvést v podstatě něco, co si odnesete, zapamatujete si to a budete vědět, že vás to zaujalo. Dostáváme se z toho klasického klikání do počítače k tomu, že tady jezdím s mobilním telefonem, ovládám vlastně tu prezentaci na dálku ze svého zařízení. Dostáváme se pomalu k tomu, že tady nakonec budeme stát a mávat před kamerou a vlastně pouhými gesty budeme ovládat všechno to, co se na tom eventu a při té prezentaci bude odehrávat. Dostáváme se k tomu, že v podstatě reálné předměty začneme vyměňovat za virtuální předměty, no a to vše budeme sdružovat v těch následujících letech v prezentacích, které budeme pro naše klienty připravovat. Co se týče indoorových eventů, teď tady máme nějakou reálnou realitu. V současné chvíli se snažíme změnit ten pasivní přístup návštěvníků akcí, návštěvníků eventů. Snažíme se udělat eventy interaktivní, no a do budoucna věříme, že se dostaneme na interaktivitu, která bude opravdu taková, že zaujme všechny vaše smysly, že budete moct přijít na event a v podstatě si řeknete, no jo, tak zrovna teda Caribbean Party se mi nelíbí, budeme se chtít dostat raději do budoucnosti a v tu chvíli v podstatě třeba tím gestem, jak jsme o něm mluvili, převedete kompletně celou atmosféru toho eventu někam úplně jinam, přesně tam, kam budete chtít a nebude to jenom o tom, že se vám bude promítat na plazmě jiný obrázek, ale bude to o tom, že se kompletně změní celá atmosféra, to znamená, že začne hrát jiná hudba, budete v kompletně jiném prostředí a dostanete se v podstatě i do takové situace, kdy ucítíte i jiné vůně. U těch indoorových eventů samozřejmě to můžeme realizovat i rozšířenou realitou. Znáte to možná pod názvem Augmented Reality, tedy vstupujete v podstatě do prázdného prostoru, ve kterém jsou pomocí určitých tagů, určitých značek vymezeny objekty, které potom vy pomocí brýlí zhmotňujete v různé objekty, které zrovna tedy budete chtít. To znamená, že se můžeme dostat i do takového stavu, že tady v této místnosti si pomocí rozšířené reality vytvoříte každý z vás jiné prostředí, ale v podstatě budeme sdílet stejný prostor, ale každý z vás ho bude vnímat jako trochu jinak. Tady třeba slečna by se položila na pláž, že jo, tady pánové by si třeba rádi zatancovali, tak tady skočí na vaši pláž, ale pro vás to bude taneční parket. Takže to všechno bude v těch budoucích eventech možné. Co se týče outdooru, tak tam je to tak, že klienti rádi zmiňují takové to nadpřirozeno, jako že by chtěli, aby se nám prostě všude objevovaly nějaké virtuální objekty i venku. Tady na té naší prezentaci je zmíněný Batman, jestli si všichni uvědomujete to logo, které promítali na oblohu při tom, když přivolávali tohoto komiksového hrdinu, tak přesně to by nejradši každý klient měl, abychom přišli prostě ven na zahradu
zahradu, v noci svítí měsíc, že jo, a laserovou projekcí jsme promítli logo jeho firmy přímo na ten měsíc. Tak já myslím, že tímto způsobem se to pomalu bude ubírat, ale od měsíce jsme ještě trochu daleko. My v současné době v podstatě tu virtuální realitu v outdoorových eventech realizujeme tak, že v podstatě na vodní hladině jsme schopni udělat vodní stěnu relativně velkých rozměrů, do které pak promítneme tu vizualizaci, která je od klienta žádána. Takže se pomaličku tím směrem projekce virtuálních objektů do prostoru ubíráme a myslíme si, že to je ta cesta, kam se postupně dostaneme. No a teď tady mám takový pěkný slide, který říká, že pokud byste se chtěli na něco, ať už k naší agentuře, popřípadě na něco k technologiím, které tady byly zmíněny, popřípadě na něco úplně jiného zeptat, tak máte prostor. Výborně, takže nikdo se na nic nechce zeptat. Byl jsem upozorněn, že speciálně některé z vás tady zajímal tento stolek. Ti už odešli. Výborně. Takže jenom k tomu řeknu, že to je taky jedna z věcí, která je od nás ze skladu. Je to takzvaný Dreamok, říkáme tomu holografický stojan, který je v tuto chvíli upravený na to, aby vypadal jako prezentační stolek. Je to krásná ukázka implementace moderních technologií do prezentací. Jak vidíte, vevnitř v tom jehlanu se promítá, ano, 3D logo v podstatě všech prezentujících dnešního dne, nemýlím-li se. Je to opět virtuální realita, to logo tam fyzicky není, i přesto, že vypadá, že tam je. Teď je tam zrovna Seznam.cz. Já nevím, jak je to vidět zezadu, je to celkem malý pro vás, ale předpokládám, že to vidíte. Někdo se ptal na princip. Princip je samozřejmě tajný, ten nemůžeme prozradit. Principiálně stačí zavolat, objednat u nás v agentuře. Takže to je tady něco málo k tomu prezentačnímu stolku. Možná to nevidíte, ze zhora je místo klasického papíru, který samozřejmě můžete na to taky položit, ale je tam i displej dotykový, tedy vaše prezentace se může promítat přímo na tom displeji, můžete ji ovládat stejně tak, jako já tady z telefonu, pokud tedy máte všechnu potřebnou kabeláž, která dneska tady není úplně, takže to byl možná důvod, proč nikdo dneska z toho stolku úplně neprezentoval. Takže to je k tomu stolku. Dostal jsem takovou informaci, že vás to zajímalo. Jinak samozřejmě ještě jednou se ptám, jestli se chcete na něco zeptat. Výborně. Vy jste tady vyjmenoval tu technologii, to používáte veškerý možný efekty, ale zároveň jste zmínil, že to často naráží na samotnou osobnost toho prezentujícího. Tak se chci zeptat, jestli se taky stýkáte s tím a jak to řešíte, když máte třeba zadání připravit fakt efektivní prezentaci s využitím veškerého vašeho skladu, ale pan generální ředitel něčeho třeba na to vůbec není. Máte možnost jako ho trošičku formovat, nebo vám se Určitě. Teď ještě se zeptám, myslel jste efektní nebo efektivní prezentaci? V tom je rozdíl, abychom si to ujasnili. Samozřejmě může být efektní prezentace, která nebude efektivní, pak samozřejmě můžeme vystřelit pana generálního z dortu a on s batmanským pláštěm přistane do virtuální reality promítaného měsíce. Pak to bude efektní, ale nebude to asi efektivní, ale předpokládám, že se ptáte na to, že když pan generální bude chtít být středem pozornosti, ale vlastně nebude s tím mít žádnou zkušenost, nebude prostě moct ze svého vlastního, neříkám přesvědčení, spíš ze svého nějakého ze své vlastní zkušenosti předvést zrovna tanec Electric Boogie na pódiu, tak samozřejmě ano, máme možnost ho určitě formovat, vezmeme ho do studia, natočíme ho na zeleném pozadí, potom mu naanimujeme jeho obličej
cvičej, vezmeme toho, kdo ten tanec ovládá, toho též natočíme, zase všechno to sesadíme dohromady a vytvoříme potom v nějaké větší projekci holografické tu virtuální realitu toho, že vlastně přijde pan ředitel, opravdu zatancuje a pak nějakým šikovným efektem vyměníme tu projekci za tu fyzickou osobu, tedy vlastně pan ředitel udělá nejen efektní, ale i efektivní prezentaci. Takže všechno je možné a myslím si, že tímto směrem se to bude ubírat taky. Takže ještě se zeptám, ještě někdo byste se chtěli zeptat na něco? Tady slečna. Jaký naše služby klienti nejvíc poptávají? Tak jak jsem říkal, my děláme hodně eventy, ale umíme udělat i neeventové prezentace. Co se týče služeb, je to v podstatě od toho zadání, to znamená od samotného vymyšlení konceptu toho eventu přes technické zajištění, programové zajištění, až po tu vlastní fyzickou produkci v podstatě úplně všechno. Takže jakoby ta služba z naší strany jako z agentury je pro toho klienta velmi komplexní. Nevím, jestli je to úplně odpověď na vaši otázku, ale doufám, že vás to uspokojí takto. No, tak ještě já se omlouvám tedy. Ještě jednou, že máme laserový? Máme Electric Boogie, ano, to vypadá takhle. Jo, a pak máme lasermana a ten dělá manipulaci s laserovými paprsky. Samozřejmě jsou dva typy klientů, možná spíš tři. První typ přijde, má konkrétní představu, ví, co chce a to poptá u nás. Druhý klient přijde, neví vůbec nic, něco plácne, my mu něco navrhneme a on to nakoupí. A pak je třetí klient, který přijde, má absolutně jasnou představu. My mu tu absolutně jasnou představu začneme v podstatě realizovat a on to neustále mění, protože vlastně jako neví sám, co by chtěl. Takže jakoby je to tak, že prostě každý klient je jiný a my máme ke klientům, nebo se snažíme mít ke klientům velmi individuální přístup, tak, abychom uspokojili všechny potřeby těch jednotlivých klientů na co nejvyšší úrovni. Jestli to tak stačí? Jo? Dobrý. Tak tam se hlásil pán v bílé košili. Tak naši klienti, pokusím se odpovědět na první otázku, naši klienti jsou od menších firm až po velké korporace, v podstatě všichni, kdo přijdou a poptají nás, jo, takže tak, tam jakoby se to velmi těžko definuje. Ano, děláme pro menší firmy, ano, děláme pro větší firmy a dokonce děláme i někdy pro soukromníky, takže jakoby tam jsou to muži i ženy, takže jakoby ten záběr je opravdu velký, takže tam se to opravdu špatně definuje, nebo velmi těžko definuje, kdo jsou naši klienti. A ta druhá otázka, ten cenový rozptyl, samozřejmě záleží na tom, co poptáte, že jo? Jako když budete chtít na malý event, prostě malý ozvučení, který si připojíte svůj iPod a tam si pustíte nějakou hudbu, tak to je řádově v pár korunách, ale když budete chtít prostě ozvučit a osvětlit sportovní halu, tak se pohybujeme v úplně jiném rozpočtu, takže tak jako. Jeden klient, kterého byste znali, tak určitě budete znát třeba O2, Vodafone, T-Mobile, určitě budete znát třeba Allianz, určitě budete znát Porsche nebo Mercedes, určitě budete znát spousty našich klientů, takže pokud jste chtěli reference, tak jste to měli říct rovnou. Jo, a určitě na našich stránkách reference najdete, takže je tam i portfolio, kde můžete se podívat v podstatě na ty realizované akce, i jak vypadaly, takže všechno na Quix.cz v podstatě můžete vidět. Takže já se ještě zeptám tady, vy jste se chtěl zeptat?
Jak jsme začínali s touto firmou? A chcete to úplně od začátku, nebo až... Tak začalo to v podstatě tak, že náš pan majitel se rozhodl, že v podstatě eventy ho baví, že by něco takového chtěl dělat. Dal se dohromady s někým, kdo se v té době tvářil, že tomu rozumí a v podstatě nějakým způsobem začali ty eventy dělat. Bavilo je to, takže vlastně ten zisk, který přišel z těch eventů, nepoužili pro svoji vlastní potřebu, ale naopak investovali dál do toho rozvoje v podstatě té platformy, toho portfolia, těch technologií. No a postupem času v podstatě tím, že se ty eventy dělaly, tím, že se naslouchalo nějakým potřebám klientů, tak v podstatě se z toho nějakým způsobem jsme se dostali na tu cestu těch technologií a té aplikace těch technologií pro ty prezentace a pro ty klienty jako takový. Takže to je tak jako v kostce, jakým způsobem jsme se vlastně dostali k tomu, že se profilujeme jako agentura, která se zabývá aplikací moderních technologií do vlastně marketingu. Takže tak. Ještě někdo se chce na něco ještě? Ano? Já bych se zeptal na ten segway, to máte jako upravený nějaký, něco je schovaný všechno po kousíku. Kam je to zasazený? Ano, tak to jsem nečekal, tuhle otázku, opravdu. Prosím vás, opět říkám, je to obdobný jako tady u holografické projekce. Takovýto segway nemůžete u nás normálně koupit, segway samozřejmě můžete koupit, ale toto je náš tuning, který jsme za nějakou dobu se nám podařilo to v podstatě dostat do té formy, že ten segway vlastně je ovládan myslí. Takže v tu chvíli, kdy si na něj stoupáte, vám můžu říct jenom takovou oblíbenou hlášku ze Star Wars, až vás síla provází. Jo? Takže tak. A pokud chcete reálnou odpověď, ano, je to vytuněný segway, který jsme udělali v podstatě právě kvůli tomu, abychom měli volné ruce pro to ježdění a je ovládán nohama. Kompletně. Můžu vám předvést, že se na něm dá relativně velmi v pohodě pohybovat a nemusíte se bát, že někoho zajedete, pokud na tom máte pár hodin odježděno. Takže tak. Chcete-li si to vyzkoušet za poplatek 50 korun, můžeme potom na chodbě. Dobrý, takže tak. Takže jestli nemáte žádné další otázky, tak já myslím, že náš čas vypršel. Já teda tady s dovolením ještě na chviličku zapnu ten telefon, který se mi mezi tím vypnul. Pokusím se... Vy jste mi to vypnul, výborně. A ještě nám tam něco běží, ale... No nic, tam už byl jenom slide, na kterém jsme vám chtěli poděkovat za pozornost a rozloučit se s vámi. Takže to je od nás, jako od Quixu všechno. Ještě bych si dovolil poslední tady break pro fotografii. Děkuju a přeju vám hezké odpoledne.